Takže let nad vodou je samozřejmě riskantní. Waterboje jsou víceméně k ničemu, protože z 10-metrové hloubky už vám to stejně ani dva balónky nevynesou. Ale musíte věřit jednak Fantomovi, trojce Advance v mém případě, a musíte věřit taky sám sobě a svým dovednostem. A hlavně musíte letět vysoko, aby vás netrefil pták. Letíme nad zatopený kostel. A budeme muset letět, koukám, hodně vysoko, protože se zrovna nad ostrovem prohání ptáci. Takže moje výška letu bude muset být minimálně 100 metrů. Takže v této chvíli mám antény naprosto vodorovně. Naprosto vodorovně k Fantomovi v pravém úhlu. Fantom ještě stále vidím, mám dostatečnou výšku. Ještě stále ho vidím, ale na 400 metrech už jsem ho... Ještě stále ho vidím, vidím, kde je. Letím nad kostel v dostatečné výšce, abych se vyhnul střetu ptákům, protože oni lítají dneska hodně nízko, je totiž totální bezvětří. A za malou chvílku budeme na ostrově. Uděláme si point of interest. Můžeme udělat i fotku z větší dálky. Třeba v této chvíli. Tak, pokračujeme na ostrov. Ve výšce 73 metrů máme nastavenou výšku návratu zhruba, myslím, že 100 metrů, což je dostatečné. Tak a vidíte, že jste, nebo že jsem v této chvíli nad ostrovem a jsem 1200 metrů daleko. Nyní se mohu nasměrovat nad kostel, který už důvěrně znáte. Tak. Plný signál, dávám point of interest, apply, dáme rychlost, no pardon, ještě musím nastavit poloměr, vidíte, že nad ostrovem opravdu letají ptáci, tak dáme rychlost a zahajujeme point of interest. Tak v této chvíli zvětšuju poloměr, jsem 1331 metrů od místa vzletu a dělám point of interest kolem ostrova. Mám plný řídící i videosignál, opět zdůrazňuji, že antény mám vodorovně k modelu, neboli a hlavně mířím celou plochou vysílačky na Fantoma, který je ode mě 1300 metrů. Na 500 metrů jsem ho ještě viděl v dnešním počasí. Dneska je ideální bezvětří. Já si radši ještě vystoupám trošičku výš. A za malou chvíli uvidíte ten ostrov zhruba ze 100 metrové výšky. A
a budete svědky i letu ptáků. Za malou chvilku dosáhnu vlastně 100 metrové výšky, což je zrovna v této chvíli, a vlastně už můžu provádět jenom point of interest. Případně si ho můžeme zrychlit, ale necháme ho takhle. Tak. A máme 80% baterie, což je naprosto dostačující. Pardon, teď jsem trošku s kamerou sekl. Tak, point of interest stačí. Uděláme ještě si takhle fotečku. A teďka vlastně víceméně bychom mohli letět na další ostrov. Máme dostatek baterky, takže letíme z ostrova se zatopeným kostelem ve 100 metrové výšce nad ostrov číslo 2. A protože vím, kterým směrem letím, tak opět mířím anténou přímo na směr tam, kde mám model. A jakmile budu nad tímto ostrovem, tak potom v klidu dám go home, vyzkouším si vlastně let na automatiku. Vidíte, že letím 14 metrů za sekundu a víceméně je signál řídící i video stále plný. Ano, takže jsme vlastně u ostrova číslo 2. Můžeme zastavit, udělat si fotku, protože tam už je potom pobřeží. Výborně. Můžeme se rozhlédnout kolem sebe. Tam vidíte další souostroví. Vidíte absolutně klidnou hladinu. A myslím si, že bude dobré provést návrat. A myslím si, že uděláme na ruky, nepoletíme jednoduše přes go home, je to zbytečné, protože já vím, že můj home point je tady, přijít modelu směřuje přímo ke mně, takže můžu teďka dát v klidu. Že si uděláme takovou fotku, kterou jen tak někdo nemá. Tak a můžeme letět přes kostel zase zpět. Výhodou je, že když letím na ruky a nesvěřuju to v podstatě go home režimu, tak mám výhodu v tom, že letím rychleji. Vidíte, že ta rychlost návratová je podstatně vyšší, ale je opravdu lepší letět ve 100 metrové výšce, protože nemáte tak šanci strefit nějakého letícího ptáka, i když on samozřejmě v těch 100 metrech může být, ale oni se spíš drží dole než nahoře. Tak teďka vidíte, že se pomalu otáčím, letím skoro 14 metrů za sekundu a vidíte, že už se srovnávám směrem ke mně. Já jsem tady nalevo od těch stromečků. A víceméně teďka můžu dát plný směr. Vidíte, že pode mnou letí ptáci. Můžu si teďka na ně pohledět. A vidíte, že jsem v jiném letovém kurzu než ptactvo. Předpokládám, že do 100 metrů by jen tak neletěli. Tam byl další opeřenec a za malou chvíli už budeme bezpečně přistávat. A máme ještě 62% akumulátoru. Za celou dobu byl plný řídící i videosignál, čehož jste byli svědkem v tomto live přenosu na obrazovku telefonu. No a nám už zbývá jenom pár metrů k dosažení břehu. OK, jsme zpátky. Tady vidíte moje stanoviště. Tak, já jsem tady dole, ještě se kousek posunu. No, viděli jste unikátní záběry přímo z vodní hladiny. Tak, teďka už jsme nad souší,
Máme 57% baterie, bezproblémový let. Takže dosah Phantom 3 Advance je naprosto dostačující. Tak, teďka, když jsme teďka na souši, tak si myslím, že si ještě uděláme fotku tady tohoto, této scenérie, což vypadá velice zajímavě. Ještě jednou uděláme fotku kostela, kde jsme byli. A vidíte, že sluníčko velice rychle zapadlo. Ještě tady máme takovou momentku, pozor. Výborně. A ještě ho dáme takhle na levou stranu. Tak, já si přistanu. Tady potom můžete se podívat na to, jak jsem se vlastně pohyboval po vodní hladině. A kde všude jsem byl. Té dlouhé čáry si nevšimejte, to je nějaká poslední spojnice od posledního bodu, kde jsem létal. Tak a my se zrovna můžeme podívat i na GPS-trace.com o tom, jakmile se připojíme na internet. Dobře, tak tady to máte celé. Já vypínám nahrávání, považuji test za...